Kniha proroka Jonáše. Bylo, nebylo. Byl jednou jeden muž, který se jmenoval Jonáš. Tento muž dostal od Boha důležitý úkol. Vstaň a jdi do Ninive, toho velkého města, a volej proti němu, neboť jejich zlo vystoupilo přede mne. Ale Jonášovi se do Ninive nechtělo. A kázat v něm už vůbec ne. Přesto se ale vydal na cestu do přístavního města jménem Jaffa. Místo Ninive si ale vybral loď plující opačným směrem do Taršiše. Na moři se však strhla tak velká bouře, že jim hrozilo ztroskotání. Námořníci se velmi báli a modlili se každý ke svému bohu. Pak začali vyhazovat náklad z lodi, aby ji odlehčili. Jonáš se ale bouřky nebál. Tušil, odkud vítr fouká. Raději se stoupil do podpalubí, kde si lehl a usnul. Když ho tam našel kormidelník, řekl mu: co s tebou je, ospalče? Vstaň a volej ke svému bohu, třeba tě uslyší a nezahyneme. Námořníci se pak dohodli, že budou losovat, aby zjistili, který z nich přinesl tu velkou smůlu. Los spadl na Jonáše a tak ho začali vyslýchat. Proč je bouřka na moři? Jaké máš povolání? Odkud přicházíš? A Jonáš jim všechno řekl. Jsem Žid a uctívám Boha nebes, který stvořil moře i pevninu. Dostal jsem úkol, ale nechtělo se mi to splnit. Tak jsem radši utekl do Taršiše. Námořníky tato slova vylekala ještě více a bouřka také zesílila. Tak se ho ptali dále. Co máme udělat, aby se moře utišilo? Musíte mě hodit do moře. Jedině tím ho utišíte. Vím, že vás ta veliká bouře přepadla kvůli mně. Námořníci ho ale zabít nechtěli. Snažili se tak ze všech sil dostat loď zpět k pevnině. Ale marně. Bouřka byla čím dál tím silnější. Nakonec to vzdali a volali: prosíme, Bože, netrestej nás za zabití tohoto nevinného muže. Pak Jonáše chytli a hodili do moře. V tu chvíli moře přestalo zuřit. Námořníci po tomto zázraku uvěřili, obětovali Bohu a zavázali se mu sliby. Bůh ale Jonáše nenechal jen tak umřít ve vlnách. Poslal velkou rybu, která ho spolkla. Jonáš putoval v břiše velryby 3 dny a 3 noci. Ale dál to už nevydržel a začal se modlit. Volám tě ze své bídy, křičím k tobě ze záhrobí, ale přesto vím, že mě slyšíš. Hodil si mě do hlubin uprostřed zuřícího moře. Obklopila mě voda, všechny tvé víry a vlny nade mnou přešly. Pak jsem si říkal, jsem zavržen a odehnán, už mě nikdy neuvidíš. V tom mi ale došlo, že už ani já nikdy neuvidím ten tvůj krásný svět. Vody mě obklíčily až k mé duši. Hluboké proudy všude kolem, hlavu mi zakrývají chaluhy. Propadl jsem až k základům hor, závora země za mnou navždy zapadla. Ty jsi mě však z propasti vyzvedl. Vytáhl si z podsvětí můj život. Když byla má duše vysílená, vzpomněl jsem si na tebe a ty si uslyšel moji modlitbu. Ti, kdo uctívají modly, opouštějí své štěstí. Ale já s vděkem ti budu obětovat. Splním, co jsem slíbil. A přesně v tu chvíli ryba vyplivla Jonáše na pevninu. Sotva se Jonáš postavil na nohy a už zase slyšel slovo Boží. Vstaň a jdi do Ninive, toho velkého města, a kaž tam, co ti řeknu. Jonáš tedy vstal a šel, tentokrát již opravdu do Ninive, města tak velkého, že projít jej by trvalo 3 dny. Hned první den vstoupil do města a začal kázat. Ještě 40 dní a Ninive bude zničeno.
Ale obyvatelé Ninive okamžitě uvěřili v Boha. Vyhlásili půst a všichni od nejmenších až po největší se oblékli do pytlů. Když se ta zpráva donesla ke králi, vstal ze svého trůnu, svlékl si královské šaty, zahalil se taky pytlovinou a usedl do prachu. V celém městě bylo vyhlášeno z vůle krále a knížat. Lidé ani dobytek, volové ani ovce, nesmí nic jíst ani pít. Lidé i dobytek, ať se obléknou do pytlů a volají ze všech sil k Bohu. Každý, ať přestane být zlý a násilný. A Bůh uviděl jejich činy, že přestali být zlí, a tak se slitoval nad městem a nezničil je. Jonáše ale rychlá záchrana města hodně rozlobila a začal se modlit. No prosím, a neříkal jsem přesně tohle ještě doma? Že stejně se nad nimi slituješ? Proto jsem chtěl radši do Taršiše a nedělat tady ostudu. Teď prosím vezmi moji duši ode mě. To radši zemřu, než abych takhle dál žil. A Bůh mu na to odpověděl. Myslíš, že se zlobíš právem? Jonáš na to odešel z města a usadil se na východ od něj. Postavil si tam stan a sedl si do jeho stínu, aby vyhlížel, co se s tím městem stane. Bůh pak vedle něho zasadil rostlinu, aby její stín chránil Jonáše před horkem. Jonáš měl z té rostliny velkou radost. Druhého dne zasvítání ale Bůh poslal červa, aby se do rostliny zakousl. A tak rostlina uschla. Když pak vyšlo slunce, od východu přivanul horký vítr. Slunce pražilo Jonášovi na hlavu, až omdléval. Bylo mu na umření a říkal, radši zemřu, než abych žil. A Bůh mu na to odpověděl, myslíš, že se zlobíš právem kvůli té rostlině? Jistě, že právem, opáčil Jonáš. Zlobím se k smrti. Tobě je líto té rostliny? Vždyť si ji neobdělával a nepěstoval. Přes noc vyrostla, přes noc uschla. A mně nemá být líto Ninive, toho velkého města? Vždyť v něm žije více než 120 000 lidí, kteří ani nerozeznají svou pravici od levice. A k tomu ještě tolik dobytka.